Dneska jsme zahájili v Líšni výstavu Národní kroniky. Věřím, že projekt Národní kronika tady v Líšni není neznámý, protože už do tohohle projektu, do elektronického archivu vzpomínek, dějin, pamětí, se líšenští pamětníci zapojili a jsou právě součástí výstavy. Tato výstava Národ o sobě připravila Národní kronika. Národní kronika je projekt nadace Charty 77. A v nadaci Charty 77 se snažíme podporovat všechny aktivity různých senzačních seniorů. Říkáme tomu projekt Sen. A v rámci tohohle projektu máme spoustu takových skvělých klubů, jako je právě klub Réva v Líšni, a líšenským pamětníkům pomáhali studenti z místních škol. Uspořádali spolu besedy a vyprávěli si příběhy. Líšenští studenti byli hodně překvapeni z toho, co právě pamětníci zažili. A já držím palce obou, jak studentům, tak pamětníkům, aby ještě našli spolu společných setkání. Všichni vy, kteří nestihnete si prohlídnout výstavu v Líšni, můžete navštívit www.národnikronika.cz. Najdete tam nejen to, co je vidět na výstavě, ale kdo všechno do Národní kroniky přispívá. Můžete si přečíst spoustu zajímavých vzpomínek a Národní kronika čeká i na ty vaše vzpomínky.